Tak fajn, víte zpátky na kanále Golden Devils Talku, kde si probíráme ty nejdůležitější a nejnovější informace z klubu Manchester United. Manchester United teď čeká o víkendu ta další soupeř Premier League. Konečně se vrací Premier League. Ale mně to tak krásně vyšlo. Já jsem akorát dobral antibiotika, měl jsem nějaké technické potíže, co se týká disku a Windowsu, takže ta reprezentační pauza mi tak akorát přišla vhod samozřejmě. Scotty zachránil tu poslední situaci, kdy jsme tam hráli proti Brentfordu, kdy jsme tam nakonec v posledních minutách díky němu dali 2 góly. Bylo to opravdu unikátní utkání, které já jsem živě neviděl. Já už jsem viděl, jak ten zápas dopadne, ale když jsem byl na antibiotikách, tak já jsem ten den a myslím si, že i následující den úplně skoro celý prospal a díval jsem se až ze záznamu. Takže ta má prvotní radost tohoto zápasu bohužel se nestala. Takže já doufám, že teď proti Sheffieldu, který nás čeká o víkendu, budeme slavit společně na streamu, se budeme na ten zápas společně dívat. Já aspoň teda doufám, že všechno klapne tak, jak má. Manchester United se nachází na 10. místě z 12 body, není to úplně ten nejlepší start do této sezóny, jaký bychom asi nejspíše očekávali. Já sám jsem predikoval, že nás čeká horší sezóna než ta minulá. Jak jsem říkal několikrát právě těsně před sezónou, furt jsem myslel, že to bude o něco lepší začátek, než momentálně se Manchester United tak trápí, ale chápu, měli jsme až 16 zraněných hráčů, což jináčí tým snad v Premier League neměl, bylo to hodně klíčových zranění, co se týká té základní jedenáctky. A když to nebyla ta základní jedenáctka zranění těch hráči, tak to byli hráči, kteří byli právě do té rotace. Do toho ta pauza, takže těch zápasů bylo najednou opravdu hodně, nějaké ty problémy s fyzičkou, s kondicí samozřejmě hráči taky měli, takže je pochopitelné, že Manchester United trošku takhle struggloval z začátku této sezóny. Sheffield je ale na tom ještě o něco hůře. 1 bod, 6 gólů dali pouze a 22 gólů obdrželi, takže jejich bilance je minus 16, což by mohlo hrát v náš prospěch. A samozřejmě jsme Manchester United. My se trápíme proti těm slabým týmům a proti těm silnějším týmům dokážeme předvést i ty dobré výkony. Poslední 4 zápasy jsou prohry, ten 5. zápas je remíza, takže jejich forma je momentálně, jak jsem říkal, ještě horší než Manchester United. Sheffield hraje hodně na ty nízké bloky, 3-5-2 je jejich formace, krajní záložníci se zatahují hodně do defenzivy, nebo naopak právě při přechodu do toho útoku se vytahují a pomáhají tomu dvojčlennému duo v útoku Sheffieldu, takže z tohoto pohledu směrem nahoru se vytahují taky poměrně často, hlavně v té druhé anglické lize, to jak přešli právě do té Premier League, tak ti krajní záložníci se stahují spíše do té defenzivy, protože co si budeme přiznávat, Sheffield má momentálně velké trápení a není to tak unikátní a silný tým a soupeř. Pojďme se ale podívat na moji predikci Manchester United proti Sheffieldu. Ona v bráně, asi bez debaty, to je již bez konkurence, ona se potřebuje trošku rozchytat, nabrat nějaké to sebevědomí a takový lehký soupeř by mohl být pro něho asi tím nejlepším možným momentálně soupeřem, kterýho bychom pro něho mohli vybrat. Doufám, že už neukáže nějakou tu drastickou chybu, jako jsme mohli u něho vidět na začátku sezóny. Dalot napravo, Reguilon nalevo, pokud bude 100% fit, už jsme ho viděli na tréninku na fotkách, takže já doufám, že proti Sheffieldu by mohl už odehrát nějaký ten zápas a možná třeba v 80. v 70. minutě být při nejhorším vystřídaný, ale co jsem teda četl v posledních informacích, Reguilon by měl být k dispozici proti Sheffieldu. Lindelof a Varane, tady ta kombinace je taky trošku možná s otazníkem, víme, že Varane neodehrál poslední utkání, nastoupil Harry Maguire a Johnny Evans, kteří odehráli poměrně slušné utkání, co si budeme povídat, takže pokud Lindelof po té tragédii na té mezinárodní pauze, kde se střílelo a samozřejmě bylo tam i nějaké úmrtí těch fanoušků, což asi nikdo nechce, že ano, když jdeš na fotbal nebo na jináčí sport, nebo i klidně do divadla, nebo do restaurace, to je úplně jedno, nebo na autobus, tak prostě nechceš, aby se něco takového přihodilo. Lindelof jako kapitán týmu švédské národní reprezentace musel opustit hřiště, samozřejmě jako poslední, bylo to trošku takové, jak říkám, není to úplně situace, ani mě se o tom moc jako nechce bavit, takže pokud Lindelof bude chtít mít nějaký ten den pauzu, třeba ještě o víkendu nějakou tu pauzičku mít, aby si trošku srovnal myšlenky, tak si myslím, že Harry Maguire by mohl nastoupit vedle Varana. Tohle je zápas, kde si myslím, že by žádný z našich středních obránců by neměl mít až tak velké problémy, protože, jak jsem říkal, Sheffield se hodně trápí. Když se podíváme potom na střed hřiště, tam já osobně, jelikož Casemiro se zranil v národní reprezentaci právě v Brazílii,
tak Amrabat by měl hrát toho defenzivního záložníka, alespoň podle mého. Kobe Mainoo už je taky na tréninku už po několikáté a dokonce hrál i přátelskou utkání se zavřenými dveřmi, kdy jsme hráli proti Burnley, proti kompanyho týmu. Tam odehrál prý docela působivé utkání, patřil mezi ty nejlepší hráče, takže Kobe Mainoo jako ta náhrada, jako ten záskok z té lavičky, proč by ne? Já bych se mohl rád na 30 minut viděl. A napiš mi do komentářů, mě teď přeskakuje hlas, napiš mi do komentářů, jestli by si chtěl taky Kobeho Mainoo vidět, protože to, co předváděl v předsezóně, než se zranil, to bylo unikátní od tohoto mladého talentovaného chlapce. Scotty a Bruno Fernandes, jak můžeš vidět, tohle je má dvojice, kterou já osobně bych sem dal do tohoto zápasu. Chápu, Scotty je trošku takovým unikátním hráčem momentálně. Scotty nás zachránil a dal nám 2 góly. Díky němu jsme ten zápas neprohráli a získali jsme 3 body. Co víc si přát od hráče, který přijde na poslední minuty z lavičky? Je to hráč, který si zaslouží nastoupit do příštího zápasu v tom základu díky tomu, jaký obrat jsme díky němu udělali? Ano, podle mého ano. Furt si nemyslím, že to bude hráč, který předvede opět nějaký ten dobrý výkon, ale pokud se opět bude dostávat dopředu, tak v té 16. Scotty vždycky vynikal. Jak v juniorce, tak v minulosti, díky své výšce, díky své fyzické zdatnosti a samozřejmě i za Skotsko dává hodně gólů, protože hraje spíše na té 10. Já tady dávám vedle Amrabata, což není možná ta ideální situace, ale jakož já typuji, že Manchester United bude dominovat na míči v tomto zápase, aspoň teda doufám, tak Scotty Stank by se hrnul do toho útoku hodně často. Přecházíme do našeho útoku, kde já dávám napravo Mounta, na hrot Rasmuse a nalevo dávám samozřejmě Marcuse Rashforda, který potřebuje získat sebevědomí a dát gól. Měl docela působivé utkání za anglickou reprezentaci, což je fajn, že mu to trošku namotivovalo, protože co si budeme povídat, pro něho to taky není nejlepší začátek téhleté sezóny. Mason Mount napravo, jestli tam nastoupí Antony, těžko říci, možná nastoupí Amrabat, Mount, Bruno Fernandes, Antony, Rashford, Rasmus, to si myslím, že je asi preferovanější hráčská 11 pro Erika Ten Haga, ale já osobně bych šel pro tuhletu 11, kterou momentálně vidíš. Jak porazit Sheffield? Je to jednoduché, že dávat góly, klinčnost je Manchester United asi to největší téma, které momentálně tuhletu sezónu řešíme a máme velké problémy skórovat a dát nějaký ten důležitý gól, nebo i ne ten důležitý gól. My se trápíme v 90% zápasech tuhletu sezónu, co se týká zakončování, co se týká přechodu do útoku, nebo i té defenzivní činnosti. Tam tam jsme se taky trápili, ale opět měli jsme 15 zraněných hráčů, takže to dávám hlavně na triko téhleté situaci, kdy Erik Ten Hag opravdu neměl z čeho vybírat některé ty zápasy. Takže já osobně si myslím, že dominovat, posílat co nejvíce míčů do té 16, nacházet Rasmuse Holanda, protože všichni víme, jak je to hodně důležitý klíčový hráč v tom útoku a v některých zápasech jsme mohli vidět, že jak naši záložníci, tak nebo naši křítelní hráči byli hodně sobečtí a Rasmus Holland na něho šla třeba jenom 1 nebo 2 přihrávky za celých 90 minut, což je málo. Manchester United se musí prostě učit hrát okolo Rasmuse. Měl výborné utkání za Manchester United, ty jeho první utkání byly hodně slibné, jak na míči, tak i bez něho dokázal podržet míč několika v důležitých momentech díky své fyzické zdatnosti, dokázal prodriblovat několik soupeřů, viděli jsme, že i ta střelba mu nedělá problémy, to zakončování a to nabíhání do těch nebezpečných pozic, takže nacházet toho Rasmuse Holanda v té 16 si myslím, že bude opět ten klíčový moment v tomhletom zápase. Jestli ho opět budeme ignorovat, opět přijdeme možná s prázdnou z tohoto zápasu a Manchester United se potřebuje trošku pozvednout a získat to sebevědomí, protože to sebevědomí z toho posledního zápasu, kdy Scotty nás zachránil, tak si myslím, že trošku to pozbudilo ty hráče. Ta repre pauza byla docela výborná od ostatních hráčů, kteří samozřejmě nastupovali, takže z tohoto důvodu já nevidím problém, že bychom neměli získat ty 3 body. A tohle to je zápas prostě, kdy ty 3 body musí Erik Ten Hag získat. Tak fajn, napiš mi do komentářů, jaká základní jedenáctka by měla nastoupit podle tebe do zítřejšího zápasu proti Sheffieldu. Já osobně očekávám 3 body, podle mě by to mohla být trošku taková brnkačka, jak se říká, několik hráčů už se vrací ze zranění, takže Erik Ten Hag už má z čeho pomaličku vybírat. Já doufám, že uvidíme nějaké ty střelecké schopnosti, protože to, jak jsme se trápili tuhleto sezónu, co se týká zakončování, to je prostě špatný vtip. My se uvidíme určitě zítra na streamu, já doufám, že dorazíš, že přijdeš na pokec na živý a uvidíme nějaké to dobré utkání. Nech mi tam like, nech mi tam odběr, pokud si tu samozřejmě nový a jo, když tak se uvidíme u 5 dojmů po zápasech.
Hele, tohle to je ode mě dnes úplně všechno. Děkuji každému za like, ale pokud jsi zde nový, budu rád za tvůj odběr. Hlavně bych chtěl ale poděkovat svým členům, protože můj kanál je prioritně výdělečný jen právě díky vám. Pokud máš zájem se stát členem, dej pod videem tlačítko připojit se a my se uvidíme určitě u dalšího videa. Čau. A samozřejmě nezapomeň sledovat náš Instagramový účet, kde dávám každý den několik zásadních informací z našeho milovaného klubu Manchester United. Pěkně, Johnny.